Žákyně stavební průmyslovky v Nitře věnují valnou část hodin tělesné výchovy nácviku spartakiádní skladby pro dorostenky Jaro země mé. Učitelka Anna Havelková s nimi právě probírá druhý díl skladby. Děvčata jsou v nácviku zatím nejlepší z celého západoslovenského kraje. Cvičení se jim líbí a chtějí být mezi těmi, které v létě okouzlí Prahu. Jen si tu skladbu představte zmnohanásobenou v podání 14 484 dívek v jahodově červených trikotech. Na mistrovství republiky v Berouně se představili naši mladí vzpěrači. Celkem slibně. Přestože zatím mnohde nemají velkou podporu ve svých jednotách, často například chybí nutné sportovní vybavení a přípravné nářadí. Ve sportu olympijského vítěze Zdražili je velkou nadějí další ze slavné rodiny Pšeničků, Emanuel z ČKD Praha. Dolu! Největším překvapením mistrovství byli dorostenci z Nového Města nad Váhem. Tohle je Petr Režňák. Vojtěch Červený, další člen družstva, které tak přesvědčivě ukázalo, jak se vyplatí poctivá práce s mládeží. Mistrem republiky se stalo družstvo Povážanů Nové Město před Baníkem Dolní Suchá. Sezóna letních sportů pomalu končí. Tím intenzivněji se však připravují lyžaři. V loni byly na příjemná překvapení nejštědřejší skokani a v této tradici by prý rádi pokračovali i letos. Zatím se připravovali v Trutnově na můstku s umělou hmotou. Trenér Remza byl celkem spokojen. Motejlek, Matouš, Hubač, Raška, Doubek, Martiňák a Rydval dosahovali výkonů mezi 50 a 55 metry, přičemž kritický bod můstku je 48 metrů. Můstek s umělou hmotou je výborný vynález a dělá velké služby. Ovšem tak docela nahradit pravý sníh nemůže. Teprve na něm mohou skokani doladit svou formu. Ať jim tedy brzy padá. Dostat se na fotbalové mistrovství světa, to je cíl mnoha národních mužstev, ale jenom 16 jich tam opravdu bude. A tak není divu, že vylučovací boje o účast v Anglii 1966 budou hodně dramatické. Ve druhé vylučovací skupině, ve které se o účastníku rozhodne mezi Německou spolkovou republikou a Švédskem, došlo už k prvnímu střetnutí na německé půdě. Osmdesát tisíc diváků se radovalo už ve 24. minutě. Brunemajer vstřelil vedoucí branku. Potom však už byl soustavný tlak Němců marný. Naopak 5 minut před koncem unikl Simonsson a nestárnoucí Hamrin vyrovnal. 1-1, to je pro Švédy slibný úvod do odvetného utkání na domácím hřišti. Mistrovství republiky gymnastických družstev žen se pro opožděný návrat nemohly zúčastnit naše tak úspěšné olympioničky z Tokia v čele s Věrou Čáslavskou.
bratislavské hale jsme se však znovu přesvědčili, že naše ženská gymnastika má celou řadu mladých nadějí. Velký souboj svedly Winklerová a Hodačová, které svorně pomohly družstvu Prahy k mistrovskému titulu. Nejvyšší počet bodů získala nejmladší účastnice mistrovství, 15-letá Katka Hodačová. Náš fejeton. Hlavní zlatá za olympijské vítězství, druhá za světový rekord v nadhozu a třetí za titul mistra světa v trojboji. Jsme v jednopokojovém bytě našeho prvního olympijského vítěze v Tokiu, Hanze Zdražily. Jeho manželce přibydou starosti s vařením. Zdražila totiž přestupuje ze střední váhy, kterou už jen s námahou udržoval, do váhy polotěžké. Bude to mít těžké v té polotěžké, ale Zdražilovi je teprve 23 let a cestu k úspěchu on i jeho trenér z Radička už znají. Samotným vzpíráním se výkony nezlepší, bez lehké atletiky to nejde. Zdražilovou specialitou jsou skoky z místa. Jeho osobní rekord do dálky je 335 cm. Zdražila má svůj sport rád, ale přesto má ještě jednoho koníčka. Největší radost mu proto od olympijského vítězství udělali v Krchlebech na Nymbursku. Myslivci ho pozvali na hon na bažanty. A právě puška, to je už od dětských let na pouťové střelnici, ten Zdražilův nejmilejší koníček. Zdražila byl na honu poprvé, ale určitý talent má. O tom ostatně svědčí vlastnoručně vystřílený úlovek. Bude to vítané zpestření jídelníčku při přestupu do té polotěžké.